Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Máte to? Já myslím, že jo. Ještě ukáž jednou. Pravou, jo? Pojďme všichni. 3, 4. Pravá, levá, pravá, přísun, levá, přísun. Ještě jednou. Raz, dva, tři, 4, 5, 6. Pravá, levá. Musíte udělat kruh, jo? Udělejte nějaký kroužek velký. A nebo řadu, to je jedno, řadu třeba. Děcka, pojďte tady tak do 2 dlouhých řád a my se při vás postavíme a ukážeme vám krásně ty kroky, abychom se tady tak nešlapali, jo? A dejte ruce nahoru, takhle. Po ramena maximálně. Lokty k tělu, jo? Pojďme ty kroky. 3, 4. Pravá, levá, pravá. Levá. Και δεν ρίξα μόνο εμένα για ένα ξέρω να μην κοκκινά πουλί εμένα σαν και μάνα γιατί μην ξεχαστείς. Όσο μπορείς, πριν να χαθείς, πριν ξεχαστείς. Σήμερα ζεις όσο μπορείς, πριν να χαθείς, πριν ξεχαστείς. Και ένα είναι ένας αγγέλος ξέρετε τι να πέρνα για την ευφύνα.